se to dělá? Už to nahrává. Tak nahrajeme ďábelský systém. A nahrajeme i myš. Tak. Tady máš hlavní roli motory. Hlavní roli motory, tak doufám, že ten displej bude čitelný. Takže nejprve si vybereme nastavení os, manuální ovládání. Tak, a jelikož ještě nemáme hotové referování, tak musíme zastavit postupně všechny osy. Tak, ještě osu Z, zastavíme všechny osy, pohled na osy. Osy pěkně stojí. Tak, teď je musíme manuálně dokroutit, tak, aby nám ukazovali všechny proti sobě, tak nějak, přibližně, tak, myši nehejbat. Zafixuj polohu, tak. Tak, teď musíme všem osám vnutit, že se nacházejí v poloze 0. Takže tady máme aktuální poloha. Takže teď zapíšeme nulovou polohu. Tak, jdeme na další osu. Osa 1. Tak, zapíšeme nulovou polohu. Tak. Osa Y, nultá osa, zapíšeme nulovou polohu. Tak, osy jsou nastaveny. A teď, jakmile odejdeme z tohohle menu, tak dojde k automatickému přebrání režimu. Osy začnou jezdit podle nastavených bodů. Tak. Budeme koukat na nastavené body. Tam asi 10 nebo 11 nastavených bodů. Teď bude video značně nudné, motory akcelerují. Keď si mu tam dáme taky, ne? Tak, motory už dojíždějí. Motory ještě nejsou propojeny, nebo jednotky ještě nejsou propojeny synchronizačním pulzem, takže drobná odlišnost při zastavení tady ještě bude jistě patrná. Tak. Akorát motory nemáme moc přesně proti sobě nastavený. Roztočej. A zase dojedou. Zase se rozjíždějí nám, zatím se podíváme, jak nám to tady komunikuje. Diody nám pěkně poblikávají, takže in-bus komunikuje, tak ono to moc nejde vidět. Máme víc blízka. Tak. Zase koukneme na osy na chvíli, co tam dělají. Doufám, že se mě nevybije baterka. A jedem kráme. Podíváme se, jak na tom jsme. Status. Tady máme k jednotlivým osám, co se s nima děje. Už zrovna brzděj, tak se honem podíváme, jak dobrzděj. Kde zastaví. Hop. A zase jedou dále. Jsme u 4. bodu. Z 10. Vydržíš to ještě. A tohle vypadá dost nudně, protože vlastně tady ty rafičky, jak jsou malý, tak to nemá ten správný efekt, ale až budou pořád